Křižovaný Marian Korál. Přibudovaný Martin Menší osobně. A zmocněnec druhého a třetího milovaného ale hlásím si. Záznam, já to jsem na vědomí.
naučila. A myslím si, že to ani není úplně vhodné, že osoby přítomné v jednací síni se potom podle toho chovají, že se pořizuje operativní záznam. Není to nějaká obvyklá věc. A aniž by mi osobně nějak vadilo, na jakých zdrojích se části toho obrazového záznamu potom promítají, mám za to, že bude vhodné, když ten obrazový záznam bude promítat po prvních 20 minut toho jednání. Zeptám se ještě, jestli navržený a předvolaný svědek pan Pavel Čech přijde. Ano, ano, já jsem dokonce tak toho budeme volat a za přítomnosti toho svědka ten by mohl taky se cítit tím ovlivněn, takže potom při tom výsledku světla rozhodně nepřipustím ten obrazový záznam. Je vám to, pane vypíšování, pane zmocněniče, jasné? Prosím. Vážená paní předsedkyně, já bych chtěl upozornit na jednu věc, že tady máme vlastně dva účastníky tohoto jednání. Jedním účastníkem je veřejnost, a druhým účastníkem je žalovaný. Žalovaný má právo ze zákona si pořizovat obrazový záznam po celou dobu řízení, pokud tak nečiní soud, který to má zahrnout ze zákona. Druhým účastníkem jako veřejnost, ta samozřejmě má poznávací povinnost a soud jim může zakázat pořizovat obrazový záznam, ale na základě žádného odůvodnění. Třeba po dobu výsledku svědka může zakázat veřejnosti pořizovat obrazový záznam, ale další, jak bych řekl, vrátění pořizování obrazového záznamu by bylo právě v rozporu, pokud to samozřejmě jsou nějak ovlivní, tak by to bylo v rozporu vlastně s dobrou zprávou. Takže já vám to oznamuji, že já pokud jednám za žalované, tak oznamuji, že budeme pořizovat obrazový záznam po celou. To z toho důvodu, že nám to zákon umožňuje a protože soud není vybaven obrazovým záznamem, tak my vlastně nahrazujeme tento zákonný nedostatek. Co se týká veřejnosti, to jako opravdu jenom záleží na vás, jakým způsobem si k tomu postavíte. To znamená, pokud záleží, zakážete úplně, ale upozorním vás, že opravdu tento spor má politický charakter a proto já osobně budu se snažit velice striktně dodržovat literu zákona a zároveň i velice striktně právní argumenty. Porušení zásad dobré zprávy.
Právo spravedlivý. A práva na spravedlivý proces. Pokud se veřejnosti zakáže pořizovat obrazový záznam, musí to odůvodnit za žalované, však oznámení, že budeme obrazový záznam pořizovat po celou dobu jednání. Tak, tady jsme v těžké komisi. Toto řízení řídím já. V tuto chvíli já vás, pane zmocněnče, poučím, že podle ustanovení paragrafu 27 odstavec 2 občanského soudního řádu má soud možnost i bez návrhu kohokoliv rozhodnout, že zastoupení obecním zmocněncem nepřipouští. A to z důvodu, že ten zmocněnec zvolený zřejmě není způsobilý k řádnému zastupování. O takové případy se jedná zejména tehdy. Nesmíte rušit jednání, veřejnost nesmí hovořit, je to pravda. Jinak bude vyklizena jednací síň. Tak, a takové případy, kdy není způsobilý zmocněnec pro zastupování v dalším řízení, se jedná, když není přezkoušený ze strany soudu schopen řádně postupovat v řízení. Tady ve skutečnosti nejde o ten princip, jestli se tady bude nahrávat nebo ne, ale já jsem rozhodla, že se bude nahrávat jenom 20 minut. Vy jste řekl, že budete nahrávat po celou dobu řízení. V tuto chvíli já nemám jinou možnost, pokud neustoupíte z toho svého požadavku, než rozhodnout o tom, že nepřipouští vaše zastoupení první a třetí žalobní řízení. Napíšeme soud, poučil zmocněnce žalovaný. Dle ustanovení paragrafu 27 odstavec 2 posl. O tom, že pokud přezkoušení soudu není schopen v řízení dále zastupovat, konkrétně nerespektuje rozhodnutí soudu, kterým se upravuje průběh řízení, má soud možnost rozhodnout, že nepřipouští jeho zastupování. Chceme se to nějak vyjádřit, zejména v otázce, zda trváte na tom požadavku nahrávání svého jednání. Podle jakého zákona a paragrafu jsou v jednacích místnostech, které jsou k tomu způsobeny, pořizovány obrazový záznam po celou dobu? A teď, prosím, já vyjádřím, pokud vlastně jsem něco řekl, tak to říkám z toho důvodu, že mu to zákon umožňuje. Tak zmocněnec žádá soud, podle jakého zákona jsou jednací síly, které jsou k tomu vybaveny, pořizovány obrazové záznamy z celého jednání. Tak, pane zmocněnci. A tento obrazový záznam si můžu vyžádat do spisu. No, to na té otázce nic nemění. Pane zmocněnče, já nepoučuji účastníky o tom, o čem si přejí poučení. Já tedy nemohu vykládat právo. Já chci říct, že neznám jednací síně vybavené obrazovým zařízením na celý průběh jednání, ale chci vám odpovědět, že pokud se pořizuje obrazový záznam z celého jednání, a o tom samozřejmě mám informaci, že to bylo
ve senátu, který byl jednání činným, o tom může rozhodnout. Je to jeho diskrecí. Tak, teď se vyjádřete za trvání na tu své požadavku. Vážená paní předsedkyně, já bych vám dovolil citovat něco z ústavy. Státní moc slouží všem občanům. Je to článek 2, odstavec 3. Státní moc slouží všem občanům a lze jí uplatňovat jen v případech a mezi způsoby, které stanoví zákon. To znamená, pokud vy jste řekla, že své volně jednou povolíte obrazový záznam a jednou nepovolíte, tak jako bohužel musím konstatovat, že jednáte o spolu s tím článkem, protože vy tu veřejnou moc můžete vykonávat pouze na základě toho, co vám dovoluje zákon. To znamená, pokud vy mě chcete vyloučit z toho důvodu, že řádně se poznáme pořizování obrazového záznamu a zvukového záznamu, a tento záznam, kde zákona můžu jako obhájce pořizovat, nebo teda spíš strana žalovaná, a vy jako ostatní konstatujete, že si svévolně rozhodnete, že připustíte obrazový záznam a potom si nepřipustíte. Potom řeknete, že vy neznáte žádnou jednací místnost, potom, která by byla, jak bych řekl, vybavena obrazovým záznamem a my jsme si z tohoto jednání mohli ten obrazový záznam pořídit. Co to především trestní řízení, kde jsou přednostně vlastně vybavovány tyto jednací místnosti, tak opět tyto instituce jako soud musí postupovat pouze v intenci zákona. Neexistuje, aby si úředník jakékoliv úrovně rozhodl, že takhle rozhodl a neměl k tomu zákonovou pravdu. To znamená, pokud jste teď řekla, že vy své volně někdo povolíte po druhé, tak vám říkám, že jednáte rozhodnout s článkem 2 odstavec 3 ústavy České republiky. Ústavy České republiky uvedl, že soudce nemůže své volně rozhodnout, že jednou obrazový záznam připustí a po druhé nepojde. Nebylo vám obzvaný slovo, ale moc může. Pod to napíšeme zmocněnec a uložíme na studiální slova. Vyhlášeno usnesení zastupování prvního a třetího žalovaného obecným zmocněncem a obecným zhlásenským základ a v podstatě jsem v tom neviděl překážku
aby pan Hlásenský účastníky řízení v obdobných případech zastupoval. Na rozdíl od toho ustanovení občanského soudního řádu, které říká, že je třeba zastavit zastupování věcnice, který není schopen a není způsobilý řádně zastupovat účastníky řízení, byla v daném procesu naplněna. Pan Valec Vlásenský jako zmocněnec používal absurdní argumenty, vznášel námitky, nepříslušnost soudu, žádal zastavení řízení pro nedostatek aktivní legitimace, domáhal se osobní přítomnosti účastníka řízení, inubstvatě stěžoval. A když v posledním momentu, který se odehrál při dnešním jednání, neposlechl pokynu soudu, který se upravuje řízení, argumentoval, že soud nemůže své volně rozhodnout, že jednou se bude pročistovat obrazový záznam a po druhé nikoli. Ačkoliv jsem řekla, že rozhodnu stejně, jako to bylo při prvním jednání této věci, respektive předchozím, že se bude nahrávat krátkou dobu na začátku, respektive 20 minut, a potom, že ten záznam nepřipustím, tak takový postoj toho zmocněnce brání v řádném pokračování řízení. Proto jsem rozhodla, že nepřihouším jeho zastupování jednoho a třetího žalovaného. Napíšeme stručně odůvodněné. Dáno to určitě odvolání. V tomto rozhodnutí je přípustný opravný prostředek. Odvolání se podává ke zvýšení soudu, běží k tomu do 15 dní. Pokud bychom dnes měli pokračovat a účastníci zastoupení zmocněncem panem Alojzem Hlásenským by mohli jednat v tomto řízení osobně, vlastně by toto rozhodnutí muselo nabýt plné právní moci, takže byste se museli využít svého práva a zdát se odvolání. Takže ptám se zastoupených pánů, zda se odvolávají, případně si to nechávají, případně se vzdávají právo odvolání. Prosím, pane. Já bych vám zastoupil za Hlásenský. Dobře, pod to napíšeme Roman. Trvám, a jsem zastoupený, ale jsem vlastně s tím. Pane Menšíku? Já, paní předsedkyně, klidně trvám na zastoupení pane Hlásenským. Čárka stejně tak, Martin Menšík. Potom píšeme vyhlášené usnesení, jednání se za účelem vypracování písemného usnesení o připuštění zmocněnce Alojze Hlásenského odročuje na Thank you.
Vy jste to nebojte, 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 vy jste to neb